Krásné dobré ráno, začátek týdne je tady, máme tady pondělí 9 hodin a my se tady opět setkáváme u společného cvičení. A já pro vás mám připravenou sestavu jako včera s nějakými změnami. A už tady pomaličku přibýváte, ahoj, ráda vás vidím a pomaličku vás všichni zdravím. Máme tady pondělí, 9 hodin ráno a začínáme tady spolu cvičení. A já se krátce představím. Hanka Pospíšilová, ahoj, zdravím. Staří dobří známí přicházejí. Představím se krátce pro ty, kdo mě neznáte. Ještě jednou moje jméno je Aneta Daňkovská, spolupracuju s kvantovkou už několik let a zabývám se pořádání akcí pro děti, kde se děti učí pracovat s kvantovou vlnou, pracovat s emocemi, pracovat na svých snech. A plus jednou takovou mojí vášní v kvantovce je 5-denní čistící kurz, kde krom čištění taky pracuju s tělem, pracuji s bloky v těle a učím lidi vlastně je rozpoznávat a rozpouštět právě v tom těle. Zdravím Pavla Berana, jako vždy z Chebu zdraví. Mária Čermáková, taky moc zdravím. Ahoj. Takže to jsou projekty v kvantovce, které jsou teďka takový jako nejpravidelnější, plus teďka v létě vzniknul online, který následoval po první vlně korony, kdy jsem takhle předcvičovala. A je to online, který můžete najít na Lernia.cz. Lernia.cz je takový portál internetový, kde najdete vícero onlineů, jsou tam meditace. Teďka se připravuje, mám dojem kvantový doktor. Je tam kvantová síla mysli, kde Pavel Vondrášek povídá o tom vlastně, jak vůbec vlna funguje. Je to taková náhrada za takový ten jednodenní kurz kvantovky. A plus je tam se mnou aktivace těla a ducha pro každý den, kde uvidíte výcuc pro 7 dní cvičení, každý den jiný druh cvičení, který je zkoncentrovaná verze toho, co jste zažili se mnou na jaře. A připravuje se ještě další online, nebo spíš další onliny. A jeden bude zaměřený na meditaci, o který budu povídat až později, protože se to teprve teďka vaří. A další onliny budou na konkrétní témata té aktivace. Konkrétně třeba bude taková cvičení, budou do hloubky a budou do různých směrů a nebo třeba jenom práce s páteří, jenom energetická cvičení a podobně, takže na to se teprve můžete těšit. A kdo by měl zájem už teďka o ten 7-denní, kde je to fakt profesionálně krásně poskládaný za sebou, tak aby vám to vlastně postupně to tělo připravovalo na složitější a složitější cviky, tak se můžete podívat na Lernia.cz, Lernia.cz. Tak to jsou projekty, které se teďka vznikaly online. Zdravím Martina Řehoře, jeho fotku poznám i na dálku, takže moc zdravím, ráda tě vidím. Pojďme teďka sem, tady a teď. Kdo jste měl sprchu, moc mě to zajímá, jestli na tom pracujete. Vím, že někteří z vás už pravidelně se buď to noříte do nějakých nádrží, nebo se sprchujete. Tak určitě sdílejte svoje zkušenosti, určitě sdílejte, jaký to má vliv na vaše životy, na vaše ranní vstávání třeba. Já osobně jsem spíš takový ten línější typ, kterýmu se z postele nechce. Ráda prostě si užívám to teploučko a ten klídeček, co nejdýl to jde. Ale zároveň se těším i na tu sprchu, protože když do ní skočím, tak se to absolutně změní. Pak se to obrátí o 180 stupňů a najednou hnedka chci něco dělat. Mám spoustu myšlenek, co naplánovat a už se mi vlastně i do té postele nechce vracet. Takže to je pro mě takový
takový báječný nástroj, jak vyhrát nad válením se v posteli, i když někdy si ho taky dopřávám dlouho a ráda. Takže to je sprchování a otužování. Zajímá mě, jak to máte vy, zajímá mě, jak s tím pracujete. A pokud třeba jste si ještě netroufli, tak to mě taky zajímá. Zajímá mě třeba, jestli máte nějaký strachy, jestli je možný třeba s nima pohnout a posunout je třeba jenom o malinký kousíček dál, abyste třeba začali prvním krokem nějaký vlažný sprchy nebo krátký studený sprchy a podobně. Takže jsem tady k dispozici, kdybyste o tom chtěli někdo diskutovat, tak pište. A teďka už pojďme k cvičení přímo tady, ten sprchu už máme někteří za sebou, takže už o tom není potřeba mluvit. A pojď si na chvíli jenom posadit s rovnými zády, uvědom si, že tvůj rovný postoj fyzický i psychický k životu je ten nejzdravější postoj, co můžeš mít. Není potřeba se nějak přizpůsobovat svým postojem. Není potřeba se nějak pokřivovat ve svém postoji. Stačí zůstat takový, jaký doopravdy seš. Ve své pevnosti, jasnosti, kráse. Zhluboka se několikrát nadechni. A uvědom si, že tady teď máme nějaký společný čas, který můžeme využít pro společné cvičení. Samozřejmě čím víc nás bude cvičit, tím víc se to bude posilovat, tím víc to bude tahat další lidi k aktivitě. Takže neváhejte tohleto sdílet a nějakým způsobem šířit to, aby se lidi dostali do nějakého svého rytmu, do nějakého svého středu. Takže pojďme se naladit, že jsme tady a teď a máme čas pro sebe k tomu, abychom se osvěžili, abychom rozproudili energii v našem těle, abychom se protáhli, abychom dali pozornost našemu tělu i dalším rovinám bytí. Tady a teď. Výborně. Dáme si prohřátí rukou. A ještě předtím, než půjdeme na lva, tak si poplácáme celou hlavu. Jemně po obličeji, můžeme i prstama. Na krku a na šíji. Ať se to tam krásně prokrví. Výborně. A teď už si připravme na lva. Na lva potřebujeme být v pozici, kdy se opírají palce a špičky prstů o podložku a máme podsazenou pánev, rovná záda, zastrčenou bradu, a tohle je teda výchozí pozice pro leva. A z téhleté pozice potom půjdeme do mírného nadzvednutí, jdeme do agresivní křeče našich prstů, jako kdyby se z nich staly na ten moment drápy, a jdeme do intenzivního řvu jako lev, vyplázneme jazyk, vykulíme oči, podíváme se směrem vzhůru, zašklebíme se a po chvilku volně dýcháme a dohromady třikrát opakujeme. Takže se hluboce nadechni. Přivolejte děti, abyste si s nimi zacvičili tohle cvičení. Děti to mají rádi. Ještě jednou. A naposledy. Výborně. Tak a
pokračujeme dechovým cvičením. Na dechové cvičení se zase posadíme rovně a zase zastrčíme bradu, podsadíme pánev, vytáhneme páteř vzhůru, představíme si ji jako nekonečnou přímku, která pokračuje až do nebes a do hlouby země. Několikrát se zhluboka nadechneme plným jogovým dechem, to znamená, že se prvně nadechuje bříško a potom hruď. A pak se vydechuje hruď a nakonec bříško. Skvěle. A teď už se připravme na prudké vydechování nosem, které proběhne 100krát nebo 105krát, 105krát. A kdo potřebujete méněkrát, tak si to upravte podle sebe, abyste vy se v tom cítili dobře, abyste šli do toho cvičení naplno. To je to nejpodstatnější, abyste šli naplno. Takže hluboký nádech. Hluboko nadechni, vydechni a pokračujeme dál. Nádych odhanou, použijeme pravou ruku, opřeme si ostře čela prostředníka ukazovák a palcem a prstenníkem uzavíráme střídavě nosní dírky, začínáme nádech pravou, výdech levou, nádech levou. Výdech pravou. A pořád dokola, výdech a nádech každou dírkou. A ještě pokračuj. Právě teď podporuješ propojení pravé a levé mozkové hemisféry. Také podporuješ imunitu horních a dolních cezíchacích. A také podporuješ pročištění nervových a energetických drah v svém těle. A také posiluješ a kultivuješ svou energii a posiluješ záměr této energie. Ještě chvíli pokračuj.
pomalu dokončit a pokračujeme cvičením. Čekají nás 3 cviky. První bude rotační pro páteř, aby se nám uvolnili obratle a meziobratlové ploténky, aby dostali výživu, aby se tam ta tekutina pěkně promísila a naše páteř se tím stane pružnější. A potom nás čeká práce s psoasem, což je ten hluboký zádový sval, břišní zádový sval, který máme tady v těžišti a který se propojuje s našima nohama a určuje vlastně tu vzdálenost nohou od trupu, nebo respektive úhel nohou od trupu. Tenhle ten sval posléze ovlivňuje pozitivně, když cvičíme tenhle sval, tak pozitivně ovlivňujeme centrum v našem mozku, který se zabývá emocemi a tím naše emoce můžou být mnohem stabilizovanější, pružnější a tak dále. A poslední cvik bude žába. Žába je na protažení celé zadní strany nohou a našich zad, takže takové komplexní cvičení. Takže první cvik. Polož se na záda, polož paže kolmo, polož kolmo tělo na podložku. Nohy uvolněně polož co nejblíž k jíždím. Nohy mají mezi sebou přirozený rozestup 30 až 50 cm a s výdechem překlápíme na jednu stranu a hlava jde opačně. S nádechem na střed. A s výdechem na druhou stranu. Pomalu docvičíme, abychom měli docvičeno na obě dvě strany stejně krát. Přitáhni kolena v trupu a mírně se pohoupej v rámci leže na zádech. Udělej si takovou automasáž. Pomalu se dohoupej. Jednu nohu natáhni, druhou nech pokrčenou a jednoduchým švihem se vyšvihni zpátky do sedu. Zůstaneme sedět s nataženými nohama před sebou. Rovná jsou záda tak, jak to jenom jde. A s nádechem jdeme vzhůru a s výdechem dopředu, jako když chytnu pádla, vesla. A s nádechem zase zpátky vzhůru, s výdechem dolů.
výborně, pomalu dokončí. Na chvíli se opři o ruce, uvolní břišní svaly, zádové svaly, stehenní svaly. Nech je odpočinout si. A ještě jednou a tentokrát opačným směrem, takže začínáme prvním směrem dopředu, s nádechem vzhůru, dozadu. A naposledy a zase povolím a na chvíli uvolním svaly na stehnech, na břiše, na zádech. Výborně a přejdeme, ještě když jsme tady v tom cviku, tak než půjdeme na žábu, tak se ještě doprotáhneme tu zadní část stehen a lítek, tím, že si zacvičíme tenhle ten známý cvik na ledviny. V podstatě to cvičení, to veslování bylo takové přípravné pro tady ten cvik. Nebo může být přípravné. A s nádechem vzhůru, povolím a jdeme na žábu. Na žábu si dřepneme, postavíme se plně na celá chodidla. A v této pozici zapřeme lokte o vnitřní stranu kolen, sepneme dlaně a s nádechem přitahujeme dlaně k hrudi a záda se protahují. Můžeme se mírně zaklonit hlavou a podívat se vzhůru a s výdechem uvolnit, povolit záda. Několikrát zopakujeme. Naposledy a ještě tuhletu žábu podpoříme druhou žábu, tenhle ten druhý cvik se nazývá stejně, ale vypadá jinak. Přistoupneme si špičky prstů pomocí klemby na nohách, svěsíme hlavu a s nádechem
kdo vyjíždí směrem vzhůru a hlava je úplně vyvěšená. A s nádechem zpátky. Naposledy. Tak, výborně. A teďka už vibrační cvičení. A vibrační cvičení je dneska UOAEI. Znovu popíšu, jak ty hlásky souvisí s našimi energetickými centry. U i tvarově vlastně souvisí s naší pánví a s nohama, které jdou v této pozici směrem dolů do propojení se zemí. O, to je naše břicho, i O je takové kulaté, tak to k tomu patří. A je takové otevírající se, stejně jako naše srdce, takže to přísluší této části těla. E je tady ve vyjadřovací části našeho těla a I je tady v té napojovací, I je taková anténa, takže vlastně je to takové jako napojování se na ten prostor okolo nás. A takže my to projedeme dvakrát, jednou nahoru a dolů a po druhé nahoru a dolů, takhle dvakrát za sebou. Takže hluboký nádech. Sluboka nadechni, vydechni, můžeme ještě prohrát dlaně. Přikloď se na oči a s očima ještě uděláme pár pohybů směrem vzhůru, směrem dolů na špičku nosu, doprava, doleva. Zakroužíme jedním směrem, zakroužíme druhým směrem. Zamrkáme, dlaň oddálíme, takže máme za sebou tady to cvičení až po vibrační cvičení. A teď tady mám pro vás ještě dnešní výzvu. A dnešní výzva zní, udělej dneska něco kreativního, něco, co není naplánované a ty to kreativně vymyslíš, takže to může být třeba namalování obrazu, tak jak vás často Pavel nabádá, když máš chuť malovat, maluj. Ale může to být i zaspívat nějakou píseň, kterou normálně nespíváte, nebo ji nějak poupravit, nebo uvařit jídlo bez receptu. To je jedno. Buď nějakým způsobem dneska kreativní. Takovým způsobem, kterým tě to potěší, kterým tě to pohladí. Takže to je výzva pro dnešní den. Samozřejmě mě zajímá, jak jste si užili včerejší den, jestli jste nějakým způsobem se napojili na sebe a na přírodu,
tak budu ráda, když to zazdílíte tady zase dolů do komentů. A dnešní výzvu taky určitě zazdílejte do komentů, jestli jste se nějakým způsobem kreativně vyjádřili a jestli se vám to líbilo, jestli vám je to příjemný dělat něco kreativního, co není přesně nalinkovaný a jasně daný. Tak jo, přeju krásný den, krásný začátek týdne, užijte si pondělí a zítra ráno v 9 zase na viděnou. Ahoj.